Kto sleduje portál Islav.sk, určite zaregistroval sériu podcastov, za ktorými stojí Honza Kavalír. Honzu Kavalíra aktuálne má na telefónnej linke. Honza, ahoj. Ahoj, Igor. Vieš čo, keď som počúval to, čo si vlastne stváral za posledných niekoľko mesiacov, myslím, že podcasty si začal tvoriť niekedy v septembri, čiže v září, napadlo ma, že bolo by dobre predstaviť ťa tým, ktorí ťa počúvajú na Slovensku, kvôli tomu, že predpokladám, že v Čechách ťa už tí fanúšikovia kulturistiky a fitness poznajú. Takže poďme hovoriť o Kavalírovi. Nebudeme hovoriť o žiadnych kulturistoch, o nejakých úspešných kulturistoch, ale budeme hovoriť o Honzovi Kavalírovi, ktorý, ak si dobre pamätám, nikdy nesúťažil. Je to tak? Áno, je to tak, Igor. Inak ďakujte, že mne chceš predstaviť z tej druhé strany, respektíve, že mne chceš mít u mikrofonu, pretože to je opravdu tá najobľúbenejší činnosť, ktorú ja nemám. Dobre, my sa poznáme, myslím, že 5 rokov. Prvýkrát sme sa stretli niekde na izbe, na hotelovej izbe v Kolíne nad Rýnom. Bolo to, myslím, že v roku 2013. Bali sme sa o tom, že ty budeš tam riešiť rozhovory pre Islav z rádio. Čo stváral Honza Kavalír do roku 2013? To asi vôbec nepamatujú tak len. Ja som sa začínal kulturistiku zajímať asi pred 10 rokama nejak na Rony. Tam mě hrozně rychle zabanovali, určitě ještě před tím rokem 2013, protože jsem lidem odpovídal pravdu, která se nelíbila tamnímu majitelovi stránek, protože asi s tím měli problém sponzoři, respektive ty stránky, které on prodával na tom webu, takže jsem se musel uchýlit jinam, zajímat se o informace jinde. O ty jsem se zajímal už do té doby jinde, ale to tak nevadilo, už jsem neměl z tu dobu kam psát. Takže v tady té době jsem nějak začínal psát pro web o svalech, asi i pro web Actin. Takže okolo toho roku 2013 bych řekl, že jsem psal pro tady ty dvě stránky. Actin.cz a osvalech.cz. Jsem z České republiky, to znamená, máme národní sporty, hokej, fotbal. Když se někomu daří na olympiádě, tak hrozně moc fandí mají tady těm sportovcům, takže teď máme nějaké hvězdové lyžování, máme biatlon. Ale tady to mě nějak opustilo z toho důvodu, že tady ty sporty nejsou v médiích sledovány takovým způsobem, jaký jsem je zamlouval. Mně se hrozně zamlouvalo, jakým způsobem v Americe sledují MMA, mixed martial arts, bojové sporty, kde média dělají úplně perfektní práci. Oni perfektně spovídají ty závodníky, ty bojovníky a my se o nich dozvídáme úplně všechno. Takže můžu zmínit například jeden podcast, jmenuje se to The MMA Hour, který moderuje Ariel Helvány. To už je 8 let největší, nejlepší žurnalista v MMA. A on v tady tom je opravdu nejlepší na světě. On dokáže ty závodníky, sportovce, jejich trenéry úžasně představit. A tady to mě hrozně moc lákalo. A já jsem začal takhle s tím sledováním MMA a hrozně brzo jsem zjistil, že MMA je typově hodně podobný sport jako kulturistika. To znamená, je to o těch jednotlivcích. A to mě na tom hrozně zajímalo. Tak asi kvůli tomu. U tebe je známe, že ty z tých bodybuilding nominácií sleduješ hlavne kulturistiku, tie ďalšie nesleduješ, to znamená, hovorím o bikini fitness. Povedzme, že sleduješ ešte body fitness, ale vôbec nesleduješ men's physique. Kvôli čomu? Jedna vec je říct, že je nesledujú, druhá vec je, že o nich třeba vím, víc než iní lidé, ktorí si říkají, že sledují. Ja vím, jaký holky úspějí vždycky na mistrovství světa, jaký holky vyhrávají, jaký soutěže. Ale to neberu, takže ty soutěže sleduju, ale zároveň vím, jaký jsou trendy, vím, co se v tom světě děje. Znám se s plno s těma z těch závodníků, znám se s Rusty Valentou, který žije v Anglii, znám se s Patrikem Herčíkem, Ondrou Krátkým, znám se s plno bikinama. Bikiny jsou skvělý kamarádky, jsou to hezký holky, pro lidi v tady toho průmyslu jsou to takový erotický symboly, symboly sexu. Ale já jsem po první soutěži zjistil, že těch bikin je tolik, že to pro mě nemůžou být tady ty erotický symboly, že to jsou fakt normální holky, takže jsem takhle k tím přistupoval. A kulturistika jako jediná, teď možná nově i klasik fyzik mě zaujala z toho sportovního hlediska, protože tam fakt musíš hrozně dlouho dřít na to, aby si uspěl a asi proto ta kulturistika, to women fyzik a bikini fitness neplatí. Sleduju strongmany, sleduju silový trojboj, sleduju i vzpírání. Sleduju vlastně i tu MMA, kterou jsem zmiňoval. Zaujalo mě to z toho důvodu, že pro mě, když jsem já cvičil v posilovně, tak nebyly nikdy tak zajímavý
výsledky z pohledu chci nabírat svaly, ale vždycky to pro mě bylo, že užij si trénink a měj tam nějaký progres, to znamená nabírej sílu, to je ten měřitelný progres. Jelikož jsem vždycky byl z toho názoru, že mě zajímají ty sporty, mě zajímá nějaký výkon, tak zase to není ta kulturistika. Kulturistika je vyloženě o tom, jak vypadáš tady jeden z těch závodů. Jenom na těch prknech, jenom tak, jak se vidějí rozhodčí, ani ne vzadu v šatni, ani ne půl hodiny po soutěži. Takže pokud jsem chtěl ten výkon sledovat, tak jsem musel sledovat tady ty silové sporty, které jsou měřitelné, to znamená vzpírání, silový trojboj a třeba i ty strongmeny, které jsou z těch silových sportů nejvíc komplexní, protože toho musí dělat vůbec nejvíc, musí být dobrý. Pak je tady ještě crossfit, ten mě tolik nezaujal, ale taky patří do tady té skupiny asi. Opravdu, ak sa milím, FIBO 2013 bola prvá súťaž alebo prvá veľká výstava, na ktorej si sa zúčastnil ako redaktor. Mám pravdu? Áno, ja si myslím, že som byl predtým na Evels v Praze. Myslím, že to bolo v roce 2012, kde som pomáhal americký stránce RX Muscle. Prováděl jsem tam po Praze Arona Singermana, který je teďka majitelem jedné z největších společností doplňků stravy. A dostal jsem se tam dokonce i na pokoj Chrisovi Asitovi, kterýho asi všichni, kdo tady ten rozhovor posloucháte, znáte. Asito má na svém kontě několik mistrů Olympia, dokonce jeho ženu nebude znát určitě. A tak několik tam vyhrála Olympii. Takže takhle jsem se dostal do toho světa profesionální kulturistiky jakoby opravdu poprvý. Chybo si myslím, že byla až druhá soutěž. A kým způsobem jsi se dostal k týmto lidem? To by mě zaujímalo. Tím, jak jsem od začátku věděl, že já ty informace, já to dění nemůžu sledovat v Česku, protože to je z jedné stránky velice omezený, z druhé to je hodně pozadu, tak jsem hledal, kde to sledovat v Americe. Dostal jsem se na stránky Muscular Development, dostal jsem se na stránku RX Muscle a tam jsem si dělal ty kontakty. Vlastně úplně od začátku snažil jsem se být v kontaktu, zajímat se o ty lidi, kteří vytvářejí ty novinky v Americe. To znamená Dave Palumbo, Aaron Singerman, Giles Thomas, Ron Harris a s nimi jsem si přátel a vlastně jsem využil toho, že když byla ta soutěž v Praze, tak já jsem jim nabídl, že já jsem tady a vám můžu pomoct a oni toho využili. Mm-hmm. Rozumím, já si vzpomínám na to období 2012-2013, my v podstatě velmi úzko jsme spolupracovali s Robinom Chengom. Robin Cheng je promotér Olympia Weekendu a on registroval nejaké tvoje články alebo skôr príspevky na amerických fórach. On sa ma aj pýtal, že kto to je Guru Honza? Ten Nick Guru Honza. Na internetu, když som sa niekam registroval, tak po mne nechtěli jenom jméno a e-mail, ale taky Nick, nickname, přes dívku. A ja som žádnou neměl, kromě Soníka, což je postava z nejaký pohádky, ktorá rýchle běhá, ale písmenek bylo moc krátký, tak jsem přemýšlel, jakou jinou přezdívku, která by mě charakterizovala, bych se vybral. A vzpomněl jsem si na to, že mě ve čtvrtý, v pátý třídě na základní škole volali guru, protože jsem věděl úplně všechno o hinduismu, buddhismu, asijských kulturách, asijským náboženství, tak jsem spojil guru se svým křestním jménem Honza a bylo z toho guru Honza. V té době z toho dokonce bylo guru k Honza, abych propagoval Kutnou horu, ve který jsem. Tvoje názory sú také neštandardné, by som povedal. Ja viem, že mnoho ľudí na Slovensku, v Čechách, možno má s tvojimi názormi problém. A napriek tomu, stále si trváš a stojíš za tým, čo vlastne povieš. Ten tvoj názor je neoblomný. Nerobíš žiadne kompromisy, tak? Môj názor určite oblomný je. Ja sa vyvíjím, takže doufám, že i ty moje názory sa vyvíjí. A když zistím, že som v niečem nemiel pravdu, tak doufám, že to uznám a budu veřejně propagovat ten názor, o kterém si myslím v tu danou chvíli, že je pravdivý. Já si myslím, že jsem nenapsal veřejně nic takového, co by nebyla pravda. To znamená, já jsem se za to nikdy ospravedlňovat nemusel, i když by třeba někdo chtěl, abych se za to ospravedlňovat musel. I o tom malinko budu mluvit v podcastu s Nikolou Vajterovou, kde jsem zmínil, že my v Česku máme, v Česku a na Slovensku máme bikini fitnessky, který volí cestu, že si vezmou někoho bohatého. Mají pořadatele soutěží jako přítele, například něco takového. Měli jsme takovou situaci v České republice, která nastala, byla velice okatá. Tady ta závodnice vám porazila Karinu Antovskou, která byla fantastická a
Češka prostě vyhrát neměla, ale dopadlo to, tak já jsem o tom napsal a to je takovej ten první kontroverzní moment. Od té doby mě neměla ráda tady ta soutěž. Pak se to tam vyvíjelo, že mě neměla ráda ta jedna značka česká. Tady ty situace takhle nastaly, no, ale že bych já se veřejně musel omlouvat za něco, to asi ne, protože já doufám, že píšu pravdu. Co si o to myslíš ty? Víš čo, mne sa to, čo vlastne píšeš, veľmi páči. Úprimne povedané, menej čítam, čo píšeš, teraz v poslednej dobe viac ja počúvam. A ten spôsob, ktorý volíš pri tých podcastoch, ma oslovil. A vidím, že oslovuje kopec ľudí, ktorí v podstate v tom svete kulturistiky, fitness alebo tom bodybuildingu niečo dosiahli alebo chcú dosiahnuť a niečo znamenajú. Takže ja si myslím, že robíš veľmi dobrú robotu. Tie začiatky boli aké? Oslovil si, ponúkol si sa, tí ľudia povedal, že OK, rob s nami. Dostal si aj za to niečo zaplatené, alebo stále to bolo len v takej pozícii. Som fanúšik, tak robím to pre vás zadarmo. Ďakujem, že takhle mluvíš o mém podcastu. Som moc rád, som rád, že ho posloucháš. Myslíš ty začátky psaní článku? Začátky písaní článku aj spolupráce s tými webovými stránkami, ktoré si spomínal. Myslím s tými zahraničnými. Pro ty zahraniční stránky jsem asi do roku 2017 dělal všechno zadarmo, to znamená, když jsem protlačil ty československý závodníky třeba na Web Muscular Development nebo Arex Muscle, nebo v lepším případě i do toho časopisu, tak to bylo všechno zadarmo. Oni mi za to nic nenabídli, oni prostě věděli, že já jsem pro ně expert na tady tu geografickou lokalitu, takže se mě zeptali, já jsem byl strašně moc rád, že můžu napsat o lidech, který já znám. A díky mně se o nich dozví někdo v Evropě, někdo v Americe. Takže za tady to by mi ani nenapadlo si něco vypítať a fakt to bylo jenom o tom, že já udělám radost tomu člověkovi. Udělám radost Nikolaj Vajterovi, Milanovi Šátkovi, Vojtovi Korytenskýmu. A pro ty české stránky tam to byl vždycky nějaký větší rozsah toho článku. To byly rozsáhlý rozhovory, 12, 15 otázek, odpovědí, nějaký články jak reportáže, kde jsem byl třeba celý den na té soutěži, takže tam vždycky nějaká odměna byla. Vím, že jsi se zúčastňoval těch velkých soutěží, alebo skôr těch velkých výstav v Evropě. Ako to bylo s financováním těchto nákladů? Platil jsi si všechno sám, alebo platili ti tyto náklady ty, kteří tě na těto soutěže pozývali? Tak třeba to první FIBO, na který jsem měl, tak tam jsem si platil já cestu, ale vlastně ani tam jsem cestu neplatil, protože já jsem jel s Ondrou Čečetkou tam a zpátky autem s Amix týmem, s Nikolou Vajterovou a s Milanem Šátkem. Ubytování si tam pořešil ty, takže tady ty dvě věci jsem si platit nemusel, to samý vstup, byl jsem tam, myslím, za teda Eastlabs. Ne, na tom prvním FIBO jsem možná byl za Osvalech, za Smartlabs. A to je to první FIBO, první body power, na kterým jsem byl, tak to vlastně zafinancoval Milan Kint, který mu to zaplatil v úvozovkách sponzor a Neil Hill, takže tam jsem byl pro Milana Kint jako doprovod, protože on tam řešil věci se svým trenérem Neilem Hillem. Pak bylo další FIBO, tam jsem pracoval pro anglickou značku Muscle Rage, takže ty mi zaplatili vlastně úplně všechno, asi kromě jídla, kromě vstupu do posiloven, no i posilovny byly zadarmo. Proto je to vždycky super pro ty majitele posiloven, že jim tam přijde 150 lidí do gymu večer. A pak bylo ještě jedno FIBO, tam jsem si já platil vlastní cestu, ale o všechno ostatní bylo postaráno. A pak bylo Body Power, kde jsem zase pracoval pro tu samou anglickou značku, tam jsem si platil letenky, protože jsem se tam ještě hrozně moc chtěl podívat. Pro ně by bylo nevýhodný říct někoho z České republiky, aby jim tam pracoval, když měli plno kluků doma. Já jsem jim řekl, že zaplatím si letenky, budu spát na pokoji s Jim Gibsonem a jestli by to takhle šlo a souhlasili. Takže tady těch pět exp bylo tady tý podobě. No. Já jsem se do Ameriky v rámci kulturistiky podíval poprvé předloni na Olympii. Já jsem někde psal, že já jsem si Olympii užil mnohem míň než jakoukoliv malinkou soutěž tady v Česku, protože pokud na té soutěži nepracuješ s lidma, se kterýma se ti pracuje dobře, tak si to prostě užiješ mnohem, mnohem méně, i když to je ta největší soutěž na světě. My jsme na Olympii prakticky vůbec nic neudělali. Já jsem měl plno úžasných nápadů. Těch nápadů nešlo nic realizovat, protože jim přišlo, že o to není zájem. My jsme tam v podstatě jenom fotili. Ještě jsme nafotili jenom nějaký závodníky.
takže já jsem vlastně byl na největší soutěži a jediný, co já jsem na té soutěži mohl udělat, bylo, že jsem o tom mohl psát. A ještě jsem k tomu ani neměl fotky, které můžu dát na internet, takže tady tomu smyslu jsem si Olympii užil velice špatně. Tím, že jsem tam neměl takové možnosti, to znamená takovou volnost pohybu, jakou já jsem očekával, že budu mít, takže jsem se tam ani nemohl setkat s lidma, se kterýma jsem se tam moc chtěl setkat, s lidma, se kterýma jsem měl domluvený, že se tam setkám, takže i tady to mě zklamlo. Pokud jde o tu popularitu kulturistiky v Americe, tak já vím, jakoby, jak je populární v Americe, já jsem kvůli tomu nepotřeboval letět do Ameriky a bylo to přesně takový, jaký jsem čekal. No, kulturistika, co slýchám, tak měla strašně moc vášnivý fanoušky v Česku i na Slovensku v 90. letech, ale teďka to všude umírá, řekněme, respektive ty lidi, co jsou obrovskými fanoušky, tak už na ty soutěže nechodí. Možná proto, že jsou zhnušení z toho, jaký lidi na ty soutěže chodí. Že bylo to velice slabé, ta největší hala, kde se pořádá kulturistická soutěž celý rok, ta Orleans Arena, soutěž, kde se pořádá Olympie, nebyla ani vyprodána.